Dobrý den, vítala vás u dalšího díla Vaření z lihu a dneska mi pomáhala moje dcera Hany. Tati, jestli chceš, abych tu s tebou byla, tak okamžitě začni mluvit normálně. Jasně, to je jen tak na začátek, že jo, aby si lidi nemysleli, že to bude vařit nějaký porajch nebo vodochodský, že jo. Tak co dneska budeme vařit? No, něco, co úplně miluješ. Tofu s květákem a šitaké houbami. Tak co mám dělat? Tak jde vařit rejži a tady nakrájem ty suroviny. Nasypeme rýži. Vodu. Ty vody na tou rýži by mělo být zhruba jako článek vašeho prstu. Tak dáme vařit. Chtěl jsi u toho se mnou o něčem mluvit? Po klukách. Ježíš, není mi 17, abych s tebou rozebírala kluky. Já jsem je nechtěl ani tak jako rozebírat, já jsem je tady chtěl do televize jako všechny varovat. Varovat? No, jasně. Aby věděli, co je čeká, když začnou s Vietnamkou. A co je čeká? A třeba otec s mačetou, nebo macecha, co vás bude nutit jíst bíči penisy a podobné kraviny. Já ti najdu nevěstu, chceš? No to v žádném případě. Jo, no tak počkej, tak mě bys do toho nutil a sám se toho bojíš, jo? No hele, měli bychom se vrátit k tomu vaření. Dobře, no. Tak se rozpálíme olej na voku. A prosím tě, začneme podávat ty ingredience, jo. Nejdřív lžičku zázvoru. Takhle. Tak, lžičku česneku. A pak květák a rovnou i houby. A houby. Všechno? Házej to tam. Super. Ale cítíš to, už to začíná vonět. Dobrý, teď tam přidám to tofu. Tak. Hop. Lžičku sojovky, lžičku rybí omáčky. Tak. A dvě ty rybí. Raz. Dva. Super. Ještě chili, ještě chili. Super. Kolik? Stačí. Tak. A ještě limetkou šťávu. Všechno? Všechno. A celý to zahustíme škrobem s vodou. Jo. Tak to rozmíchej, prosím tě, a mně bude stačit lžička. Ne, lžíce. Lžíce, no. Určitě. Lžíce. Tak, a hotovo. A můžeme ochutnávat. Super. Moc dobrý. Výborný. Tak já se s váma moc loučila a dívala se příště. Budeme vařit polívka s kapří očí. No ne, žádný loučení. Teď vyhlásíme konkurs na budoucí nevěstu. Třeba teď u televize sedí nějaká milá, hodná, krásná žena. Vůbec jí neposlouchala, ona blázen, vypila moc hada. Ona mimo úplně, ne, žádná nevěsta. Radši se koukla na můj blog. Videoblog. Ahoj, vítám vás u mého druhého video. A můj druhý videoblog bude o tom, co nikdy neříkejte Vietnamcům. Opravdu již psi a kočky? Hodná kotíčka, hodná kotíčka, dobrá kotíčka. Čína, Vietnam. Ne, neumím čínské znaky. Čína, Vietnam. Můžeš mi prosím ještě říct, jak se řekne moje jméno je vietnamštině? Řekneš mi něco vietnamsky? Co? Naučíš mě nějaký sprostý slova? Jo, pho je polívka, když se to řekne pho, tak je to bo je jako lond, jako to druhý, co mají chlapečci. No já jsem tím nepochopil, proč Češi tykají Vietnamcům. Se neznáme, netykejte. A pokud vás něco zajímalo, cokoliv, tak mi pište na Facebook a sledujte můj kanál. Pište mi do komentářů, jak se vám video líbilo a kdybyste měli nějaký témata nebo otázky, které vás zajímaly, tak mi pište a doufám, že mě budete sledovat dál na mém kanálu, případně na Facebooku. Dívejte se na nás i příště a dozvíte se nějaké další tajemství mojí kuchyně. Dobrou chuť! Dobrou chuť!